Do prvního ostrého zápasu v kalendářním roce 2018 pro Amorella s Horvíškou zbývají už jenom hodiny. A to proto, protože hned v pátek ve 20.00 v Ostravě v Dubině čeká Vyškovské futsalisty docela těžký soupeř. A to je Baník Ostrava. Vedle mě je Tomáš Galia, trenér domácích. Jak se chystáte na tohoto soupeře? Je to docela ostrý start do tohoto počtu s osmičkou na konci. No jo, tak samozřejmě nás čeká těžké utkání, jo, protože Baník sám o sobě mocně posiluje. My naopak trošičku jsme oslabili, na druhou stranu tam pojedeme určitě odhodlaní a rozhodně ne odevzdaní, jo, protože vždycky začíná zápas 0-0 a vždycky hrají 4 proti 4 s brankařema v bráně, to znamená, že nás tam čeká samozřejmě těžké utkání, nesmírně těžké utkání, na druhou stranu nedokážu říct, že bychom v této sezóně měli lehkého soupeře, až možná na Havlíčku v Brod, ale to byla výjimka a takže opět těžké utkání, které bude mít nesmírnou kvalitu a my se s tím musíme prostě vypořádat, jo, protože pokud chceme pomýšlet nějaký bodový zisk, tak musíme minimálně navázat na ten domácí výkon tady s VŠB před Vánoci. Zatím se vám poměrně daří s těmi soupeři, kteří jsou v tabulce výše a zase máte trošku problémy s těmi, řekněme, v úzovkách outsidery. Ono je to těžký v tomhle té tabulce říct, kdo je favorit nebo outsider, že to, že ten rozdíl bodovej v jednotlivých patrech není vysoký. Přesto, kdyby se tam povedla alespoň remíza, měli byste lepší vzájemný zápas s Baníkem, to taky může hrát roli v konečném zúčtování. No tak v konečném zúčtování určitě. Teďka otázka, jestli to konečné zúčtování bude natolik uspokojivý, že s ním budeme spokojeni. Jo. To znamená, že ta situace v té tabulce je taková, že ještě třeba 4, 5, 6 kol zpátky jsme byli favorité soutěže. Dneska tam jsou úplně jiní lídři a s náma se vůbec nepočítá. Což na druhou stranu pro nás může být dobře, my jsme trošičku přehodnotili nějaké situace a jedeme do Baníku, nebo jedeme na Baník v té roli. Ne, že můžeme si ten zápas užít a já doufám, že kluci po té dlouhé pauze vánoční na to navážou a budou mít chuť a budou si chtít zahrát a budou chtít ukázat, že se s náma pořád musí počítat. Máte za sebou poměrně dlouhou pauzu, jsme na přezápasovém tréninku. Jednoduché, probíhá třeba vážení tady ve futsalovém Amoru? Radši ne, ať si bytečně nekomplikujeme život a já si myslím, že zase na druhou stranu kluci třeba ten balón viděli na těch turnajích různých mezi těmi svátky a já doufám v to a věřím, že zase budou mít třeba chuť, že nebudou přehrání, že nebudou přetrénování a ta chuť se projeví v tom pátečním utkání, kdy si myslím, že ten soupeř nám určitě nebude chtít dát nic zadarmo, ale když přistoupíme k tomu zápasu zodpovědně a nebudeme laxní, tak si myslím, že ten zápas bude mít určitou úroveň, kterou může vygradovat v určitý bodový zisk, v jaký to uvidíme v pátek. A ještě se zeptám na jednu věc, na domácí zápas Baníkem Ostrava, který skončil 3-1, byl tam vítězný gol Tadeáše Jindry minutu před koncem, byla to velká bitva. Očekáváš něco podobného, méně gólu, anebo to bude přestřelka? Mám takový trošku obavy, že tam to bude přestřelka, no, nebo respektive, že tam těch gólů bude padat víc. Tady to byla taková taktická svázaná bitva, bylo to úvodní kolo, nebo druhý kolo, dá se říct úvod té sezony, kdy ty mužstva nechtěli udělat ani jeden chybu. Ten zápas pro nás vyzněl hodně, hodně šťastlivě a rozhodovali tam opravdu maličkosti. To, že se to pak překlonilo na naši stranu, bylo štěstí pro nás, ale ten zápas samozřejmě mohl skončit i na druhou stranu stejným způsobem nebo stejným výsledkem. To znamená, že ho nějakým způsobem nepřeceňuju a očekávám vyrovnané utkání, ale nemyslím si, že by tam ty branky nepadaly, můj názor. Tak jo, díky za něj, díky za názor, ať se daří, ať jsou z toho 3 body a vy už sledujte pečlivě, ať už na onlinech nebo kdekoliv jinde. Mimochodem teď pod tomto videem vidíte odkaz na sestřih z toho domácího utkání, o kterém jsme mluvili, Vyškov versus Baník Ostrava, ale už za pár hodin tady bude odveta a to na půdě Baníku Ostrava.